Dostatek pitné vody zajišťuje pro město, lázeňské hosty i široké okolí regionální vodovod. Voda je čerpána z chráněné nádrže Stanovice a upravována pomocí nejmodernějších technologií. Veškeré odpadní vody jsou odváděny na centrální čistírnu. Kvalita pitné vody i čištění odpadních vod odpovídá evropským normám. Majitelem vodovodů a kanalizací je Sdružení obcí západních Čech, provozovatelem Vodakva. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.